Jsem se cítil lépe, ale tak musím to zvládnout. Já nevím, co se bojím učit češtiny. Z mateřského jazyka dnes studenty posledního ročníku gymnázia v Hlučíně zkoušela Anna Kulová. Na zdejším gymnáziu, kde se sama maturovala, teď tu už 31 let vyučuje. Nadsázkou říká, že když se projde městem, potkává na každém kroku své bývalé žáky. Skoro každý rok maturuju a každý rok je to asi 30 studentů, tak si to spočítejte. No ale přiznávám, že vždycky člověk pociťuje určitou nervozitu, aspoň teda já, jo. Anna Kulová má ve škole pověst náročné, ale spravedlivé kantorky. I kdyby chtěli, studenti se jí během maturity nevyhnou. Zkouška z českého jazyka je totiž povinná. Já věřím, že bude schovývavá, určitě. My si ji hodně vážíme, to je jedna z našich nejlepších kantorek a určitě nám dala nejvíc. Počet lidí s maturitou v České republice každým rokem stoupá. Maturitu má dnes asi 40% lidí, což je o 10% více než před 10. No, nevím, jestli se mi to podaří, ale dát na Facebook, víš, tady toto. Není to jednoduché.